Mám tady fotky na ten kalendář. Nemám čas. Já to potřebuji schválit, aby se to mohlo vyrobit. Máš to schválený. Dobře. Děkuji. Kozák to údajně embargoval, že se to musí okamžitě zničit, ale už bylo pozdě. Korejs už nám to stihnul poslat na podatelnu. No teď mi to naše zapisovatelka přinesla. To musíš vidět. Stav se. On se vážně nadspal úplně všude.